Jako jeden z našich dalších výletů jsme zvolili Egypt. Pro někoho je to symbol levných dovolených, což nenamítám, levnotu fakt je, nicméně tato země má daleko víc co nabídnout. Od pestré historie, co do nás hustili celostřední, nekonečné inspirace, umění, bláznivých momentů a lásky. Jemne, a že ty lásky i bylo. Welcome to Egypt, and you are with us. Já ani nevím, kde začít. Za těch pár dní jsme toho viděli tolik, že můj výraz tváře vypadal permanentně asi nějak takhle. A víte co? Začnu u ikonických pyramid zdejšího klenotu. Dorazili jsme k pyramidám. Odejít z Egypta a nenavštívit pyramidy je jako jít k babičce na návštěvu a nepřejíst se. Prostě to nejde. Pyramidy jsou obrovský, jen se podívejte na porovnání pyramid a lidí stojících vedle. Oh my god, this place is wonderful. You must see this place for sure. And it's much bigger than we expected. It's much bigger. When I was seeing, like, when I was watching some documentaries, I thought that was much smaller, but this place is huge. It's 150 meter. Je to takový větší Lego pro dospělý, složený z 3 milionů kostiček. Staří Egypťané je stavěli, protože je brali jako bránu k věčnému životu a dodnes je záhodou, jak vlastně byly postaveny. Někdo říká, že to bylo pomocí ramp a lana, jiní to třeba svádí na mimozemštěny. Těžko říct. You wanna go inside? Aha. We are going inside. A jak to vypadá uvnitř pyramid? Zkráceně, tmavě. Uvnitř je takový úzočký tunel, kterým pak vstupujete pomalinku nahoru až k hrobce. A celou cestu se musíte extrémně krčit. U pyramid si můžete udělat výšku na velbloudech a při troše bláznivé náhody potkáte i jednoho ze svých dlouholetých kamarádů. My friend is here. Ano, Flavio tam náhodně potkal jednoho ze svých dobrých kamarádů, kterého roky neviděl, a to byl, panečku, tak silný moment, na který jen tak nezapomenu. Michael, jedno je zmulek. Sač vás o to, ta okračná obrázka. A přeci jenom se na setinku dotkli. Těch silných a velmi šťastných momentů bylo víc. Třeba tento, kdy jsme roztančili jednu malou restauraci uprostřed káhirského tržiště. Další den, další památky. Vždyť je všechny vlastně i znáte. Sfingy, první pyramida Sakara, Tutanchamonova hrobka, nebo třeba Luxorský chrám, jehož druhý obelisk najdete ne tak úplně daleko od Prahy. Starověcí Egypťané věřili v posmrtný život. Kvůli tomu i mumifikovali, psali texty na stěny a věřili, že když budou k bohovi dobrý, dá jim šanci znovu stát do nového života, stejně tak, jako vychází slunce každý den. Vidíte tady toho skaraba? Tak když kolem něj takhle uděláte kolečko, 7x, jo, Flavio se teď na to připravuje, a budete si něco přát, tak se vám to přání splní. Egypt je zkrátka největší open-air muzeum na světě, kde se pod vámi ukrývá ještě slušná hromádka neobjevených věcí. Díky tomu, jak tam málo prší, tak jsou i ty nejstarší památky stále v perfektním stavu i s původními barvami. My s Flávie milujeme historii a po velmi intenzivním týdnu plného památek odcházíme plní inspirace, obdivu ke starověkým Egypťanům a vděku, že jsme měli možnost vidět kolébku civilizace na vlastní oči. Hello! Dneska jsem se probudila s nevšedním pocitem si jít zacvičit a mám to štěstí, že tady v Egyptě je to docela dost dobře možný, takže jsem si udělala takový krásný pilates při východu slunce. Pak jsem si dala menší stretching a už cupy tam do pokoje, protože já se musím osprchovat za 45 minut. Už bych měla být na snídani, protože hned potom jdeme na další celodenní tour, tak abych to hezky všechno stíhala. Tak zatím. Když jsem odcházela, tak Flávia ještě spal, tak uvidíme, jestli je vzhůru. Abyste si nemysleli, že je proti mě nějaký lídej, tak on šel třeba ještě včera, zatímco jsem spala, nevím, taky do 8, takže úplně v cajku, máme to vybalancovaný. To cvičení nám vydrželo asi tak jedno ráno. Ups. Tak ještě spí. Co nám teda vydrželo o kapku deal, jsou každodenní přežíračky. Kolikrát jsme se zvali přejíst? Asi 8 večerů.
z 8. Večeře. Dobrý. A kolikrát to bylo i tohle božské umálí? Také všechny večery ze všech. And Alep means mom. And Ali, it was one king here in Egypt. So this food, this is Ali, is was the favorite food from the king Ali. Ali, mom of Ali. It's also like our favorite food. Ali. Slavi. Možná vás i bude zajímat, zdali došlo i na staroznámou faraonovu pomstu. Tak naštěstí ne. Pokud víte, co jíte a odebíráte jídlo z ověřených zdrojů, tak je to maximálně v pohodě. A to jsme i stihli žvíkat neumytou cukrovou třtinu rovnou z plantáže. Buď to máme odolný žaludky, a nebo jsme tamhle někde v morku kostí Egypťané. Actually, it looks like Egyptian. Sometimes I'm questioning myself, do I come from Brazil or maybe from Cairo? Část našeho výletu jsme strávili i ve veleznámém letovisku Hurghada. Udělali jsme se tam půldenní výlet v místním zoo, kde si Flavio našel novýho kámoše. Asi tak třeba na 10 minut, než zjistili, že už nemáme žádný jídlo a přestali se s námi hrát. This is a perfect creation, really. Say hi! Salam aleikum, udir! Neunikla nám ani plavba na ponorkové lodi. We are living the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Tak. Jo. Kam to bude koče? Kapitánka BH promlouvá, jedeme do Luxor. No, Saudi Arabie. Saudi Arabie. A poslední zastávka, Luxor. Jelikož pyramidy nejsou úplně tím nejméně nápadným místem, kde se nechat pohřbít se svým veškerým měním, často byly terčem zlodějů. Proto se pozdější králové rozhodli ukryt své hrobky do dalekého údolí. Přesunuli jsme se trošku dál, nacházíme se v údolí králu, kde je pohřbeno třeba 64 egyptských králů, mají tady své hrobky, většina z nich byla mezičase pak jako už vyrabována. Kromě jedný, tý asi nejznámější, o který se často jako učíte ve škole a podobně, což je Tutanchamonova. V Luxoru končila naše zastávka a to se neobešlo bez klasického nákupu suvenýrů. Přívěšky, čaje a spousta koření. Smlouvání je součástí arabské kultury a před každým placením si první navrhovanou částku vydělte dvěma až třemi a dostanete si na originální částku, kterou by dali i místnímu. Tak a to je ode mě už dneska vše a hrozně moc doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Pokud jste aspoň na moment během videa vypadali takto, tak je účel mýho videa splněn. Měli jsme to obrovské štěstí, že jsme mohli aspoň na chvilku odcestovat, jak za dřívějších časů, a o to více si toho vážíme. Současná COVID situace ještě nějakou chvilku potrvá a my uděláme všechno proto, abyste měli pocit, že jste vycestovali s námi. Tak třeba na nějakým dalším výletě. Třeba brzy.